Chtěl bych teda vám poděkovat, že jste přišli, nevím, už se radši nedíváte na, na události. A tak to je konec konců vaše věc. Já bych teda chtěl nějakým způsobem se zabývat tím tématem, který jsem si já nevymyslel. Ani nevím vlastně, odkud to přišlo. Většinou to někoho třeba zajímá. A přiznám se, že mě taky vlastně. Kde se v člověku bere ta touha hledat smysl života. Já když jsem měl své druhý nevydařený manželství, tak jeho rozpad začal tím, že moje žena tehdejší, jak je psycholožka, navštívila jasnovidku. Asi to nebyla ta příčina, jo? Spíš to byl ten symptom. Vrátila se od té jasnovidky, taková rozzářená. Já jsem mi říkal, vidím, že jasnost, měli jako hezký setkání s jasnovidkou. Ano. Řekla mi, že můj potenciál je nezměrný. Jsem mi říkal, to jsi mohla zeptat mě, to bych ti taky řekl. To jako mě jsi sama, to máme tady všichni. No, já dojdu dál, než došel Jung. Říkám, to už mě zaujalo. Říkám, aha, tak ona ti řekla to, co jsi chtěla slyšet. Dobrá jasnovidka. Ne, ona se napojila na můj kosmický zdroj. Takhle to je. Říkám, no tak to jsem rád, že to vím už teďka. No a pak řekla, ale s tebou je problém. Jsem říkal, no tak to víš, to jasnovidci to takhle mají, oni se napojejí na to podvědomí, přečtou si to z toho bahna takhle, co tam ten člověk sám sobě ani nechce připustit, no tak ten jasnovidec mu to řekne, že jo, takže vlastně to je, to ona ti řekla to, co ty máš ve svém podvědomí, to se mě taky mohla zeptat, jako. Ona říkala, to ne, to ona se na tebe napojila. Říkám, ty, jako, jak se na mě napojila, jako. Jak přes tebe asi jedině, ne? Ne, to ona se napojila jako takhle. Říkám, ty. A cože říkala? No, je s tomu problém. Jako. Jaký prej problém? Ona říkala, no, ty máš ten limit. A právě, máš ten limit. Jako. Jo, takhle já mám limit. V čem ten limit spočívá? No, ty jako se pořád zabýváš tím smyslem. Říkám, tak to je velký problém, to já uznávám, to opravdu jasnovidka teda má fakt pravdu. No. Pak bylo zajímavé to už jenom jako do závorky, že s každou další návštěvou u jasnovidky jsem, ona byla na tom čím dál líp, já jsem byl čím dál větší hovado. A já jsem říkal, a stejně jako, jak ona to, odkud to bere, jako jo. Přece když se někdo napojí na nějaký zdroj druhého člověka, tak musí cítit právě tu bytost, ne? Jako, takovýhle blbosti, o kterých tady mluvíme, to si můžeš jít kamkoliv, ne? Jako, takovou žumpu. No, pak jsem dokonce měl sen, ve kterém ta jasnovidka za mnou přišla. A to samý mi zašla takhle říkat. Máš problém tohle a tyhle a vydrdeš to. Tak jsem si to vyslech. A pak jsem jí říkal, nezlobte se, já se vás musím na něco zeptat. Co chcete dosáhnout tím, že mi, co mi tady povídáte? Jo? Jaký má být ten výsledek? Co je ten smysl? Posedlost. Ten smysl. A ona zmizela, jo? Rozplynula se, tak jsem si říkal, ty, teďka je to jako v hajzlu. Jako, buď je to tak, že skutečně ta moje otázka byla tak přesná, že ta paní se rozplynula, anebo je to jako, když ten Oidipus vlastně tý svinze odpoví jako na tu nesmyslnou hádanku, ještě nesmyslnější odpovědí, ona zmizí, ale problém se ještě zhorší, že jo. Tak jsem čekal, co bude a pak jsme se tady rozvedli a už od té doby máme dobrý vztah, přátelský. Takže ta posedlost hledáním smyslu,
buď to mám jenom já, ale když jste přišli, tak možná vás to taky zajímá. A další věc, která se mi zdá zajímavá na tom názvu, na tom, jak je ten večer vlastně nazvaný. Jakoby, odkud se to bere, jo? Co to jako je? Ta touha člověka najít smysl svojí existence. Já bych řekl, že už přinejmenším, když se na to podíváme takhle jednoduše, tak to znamená, že tuhle touhu může mít člověk jenom tehdy, když ten smysl nějak buď nechápe, není mu úplně jasný, anebo ho třeba i chápe, ale nějak mu ten smysl chybí. Jo? Smysl nějak vidím, ale zdá se mi, že tady někde jsem já a tamhle někde je ten smysl. A mezi tím je nějaká mezera. Co s tím, jo? Já občas říkám, a teď odkud se to vůbec bere, to vědomí toho smyslu, nebo to tušení toho smyslu. Jo? Já, protože že dělám toho terapeuta, velice často lidi naříkají nad mnoha různýma věcma, tak jsem našel takový způsob útěchy, který bohužel ve většině případů vůbec nezabírá. Jo? A vypadá to asi takhle, jo? Že ten člověk naříká nad svým neštěstím a já mu říkám, to, že cítíte neštěstí, to znamená, že víte, co je štěstí. Respektive, že absence štěstí je označovaná jako neštěstí, ale pokud byste o štěstí vůbec nic neměl jako tušení, že neviděl, vaše duše by neznala štěstí, potom by vám nemohlo chybět. Jo, pak byste vůbec tady nenaříkal nebo nenaříkal nad tím, že jako váš život je nešťastný. Všiml jsem si, že jako útěcha to moc nezabírá. Teda skoro nikdy. Ale nevím, jestli s tím smyslem to není stejný. Jestli vlastně ta potřeba smyslu neznamená. Nevím, jak by to vypadalo, kdybychom žili ve světě, který má smysl. Jo, to je další otázka. Když se dneska budete ptát lidí, jestli se jim zdá, že tenhle svět má smysl, tak pokud ty lidi jsou aspoň trochu příčetní, tak vám většinou řeknou, že ne. Každý člověk, jehož inteligence přesahuje 75 bodů, vnímá smysl jako problematickou věc. A spíš vám řekne, že ho tady jako moc nevidí, jo? Že ho, nebo že ho příliš nenachází, nebo neví, kde ho má jako hledat. Ale zdá se mi, že když bych se uchýlil k té jednoduché úvaze, kterou jsem tady předtím řekl o tom štěstí, takže to, že postrádám smysl, znamená, že ale někde ve mně je jakási instance, která je garantem smyslu a která mi říká, moment, na stupnici od 0 do 10, tvoje smysluplnost tvého existování zde vibruje mezi 2 a 3, což už je hodně dobrý. Už je aspoň nějaký smysl. Takže zřejmě tu něco je, nějaký potenciál, něco v člověku, co mu říká ano, proto tady seš, aby si ten smysl hledal a naplnil. A on opravdu existuje. Jako ten důvod, jo? Protože když se potom ptáme, jako to slovo je divný, že jo? Smysl. Protože pokud vím, tak to slovo je odvozený, nebo nevím, co bylo první a co bylo druhý, ale tady máte čich, hmat, sluch, zrak. Jo? Tyhle ty smysly. Souvisí nějak s tím smyslem jako takovým, s tou prapříčinou nebo s něčím, kam člověk směřuje. Chtěl bych teda primárně říct, že se mi zdá, že uchopit smysl a nějak ho definovat asi není úplně dobře možný. Asi je to něco, co buď člověk samozřejmě ví, a tudíž vůbec neví, proč by se na to ptal. Neví, proč by to měl hledat. Případně mu někdo řekne, jo, hele, ten smysl, to je takhle, tamhle to, jako 42. Jako konečný smysl všeho. To znamená, jedna neznámá se vysvětluje druhou neznámou.
Jo, tahle ta tautologie je samozřejmě velmi lákavá, ale málo koho úplně tak jako rajcuje. Teda intelekt, jo. Intelekt je nenadšený, ale ta duše zase znovu není nasycená, že? Zase znovu jí chybí teda cosi, ten smysl. Takže já bych chtěl říct, že když o tom budeme mluvit, takže bych se primárně vyhýbal nějaký definici smyslu, že to je, takhle to je. Jako narodili jsme se proto, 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 proto a proto. Ale přesto, když sleduju, jak lidi o tomhletom uvažují, jak jsou lidi tímhletím vlastně někdy polapený, včetně mě, tak se mi zdá, že jsou tady přinejmenším dva dost podstatní faktory. První je tento. Smyslem mého života, to mi říkala nejenom moje přítelkyně, ale mnoho jiných žen, a ženy jsou v tomhle šťastnější bytosti, jsou děti. To znamená, musím najít partnera, takovýho mezi těma všema, který v zásadě jsou nepoužitelný, tak toho, který je úplně nejméně nepoužitelný, nebo nějakým ideálním, to jako to dám úplně na stranu. Ale řekněme, že aspoň ne, že úplně tak nechlastá totálně, jo, trošku pracuje, snad by se na ně dalo trochu spolehnout, jo, že když něco řekne, že třeba to fakt i udělá. A pak se narodí ty děti a já se o ty děti budu starat a ty děti prostě takhle budou ty, jak to bylo, komunisti to říkali, děti, živé květy země. V tom jsou ženy možná šťastnější, možná, ale taky ne všechny. Taky jsem se setkal s mnoha ženama, který mi řeknou, vůbec nevím, jako proč bych měl naplnění svého života hledat v dětech. Khalil Gibran jim řekne, děti jsou jenom šípy a vy jste jenom ty luky. Vystřelte ty děti. Nehledejte v nich naplnění svýho života. Jo, bohužel často, to neříknu teď nic, vůbec nic novýho, že jo? Bohužel často vidíte, že právě ti lidé, kteří ve svých dětech vidí smysl svýho života, jakoby sami ho nenaplňovali a tak vyžadují po těch dětech, aby teda když já jsem to nedokázal, tak ty to samozřejmě musíš, že jo? Pak jsou z toho teda dost komplikovaný zapeklitosti, kdo ví, jestli to je vůbec dobře, asi moc ne, takhle jako z vnějšího pohledu tak působí. Čímž chci říct, že mohu, a často to i dělám, smysl hledat a možná i nacházet, nevím, jestli je lepšího hledat a horšího najít, někde vně. Chci být ředitel, chci mít auto, chci mít skvělé děti, zdraví hlavně, chytrý. Někde jako venku hledám ten smysl. Může se stát, že nějakou dobu ho tam opravdu nacházím a může se taky stát, že když je člověk poctivý, takže najednou zjistí, že hmátnul vlastně do prázdna, neboť tam vlastně žádný smysl není. Nejradši mám ty rodiče, který postaví ten velký dům, aby tam celá ta rodina hezky žila. Pak řeší to, jak to jako utáhnout ekonomicky. Pak se to prodá na nějaký penzion. Že děti se seberou a jdou si jak ty šípy, že jo? I když je ty rodiče nevystřelili, tak oni vystřelili sami. V zásadě. Takže jednoduše řečeno, zdá se, že daný smysl někde v nějakém prostoru, by řekl Jung, arbitrárně daný smysl, jakože smyslem je teda udělat tohle, tohle, tohle a tohle a to jako naplnit to penzum, tak úplně nefunguje. Nebo na nějakou dobu. A pak se najednou stane, že jako to, kde jsem ten smysl viděl ještě před 10 lety, tak najednou bohužel je to jako suchopár, nic tam není, tam prázdnota. Pak jsou druzí lidé, kteří, řekl bych, že budou introvertnější, ty ani nenapadlo nikdy, že by smysl hledali někde venku.
Jo, to vnější svět pozoruju s údivem a s narůstajícími rozpaky. Ale přesto jsou přesvědčeni, že někde nějaký smysl je. A že snad teda hlubokou meditací, například dlouholetým pobytem v klášteře, nebo nějakým obratem k nějakému duchovnímu instituci, nebo k nějaké autoritě, nebo k něčemu jako vevnitř, sám k tomu archetypu, jak by třeba řekl Jung. Takže tam se to dokutají, tam to někde je, určitě. Takže jde o to dostatečně žít asketicky, dostatečně se pročistit a zapomenout na vnější svět a uzavřít se v celibátu, nebo já nevím, v čem všem. A smysl se jistě objeví. Jednoho dne. Takhle přijde jako zevnitř. A protože občas potkávám i lidi, kteří to myslejí fakt vážně s tím hledáním smyslu, tak jsem nejenom já, ale oni, často se na tom shodneme, dospěli k tomu. Mně se zdá, že nejlíp tohle možná vyjadřoval ten Láďa Kafka. Že ti nejpoctivější dojdou k tomu, že žádnej smysl danej arbitrárně, ať už vevnitř, anebo venku, prostě neexistuje. Prostě nic takového není. Čím jste poctivější, tím jaksi fatálněji dospějete k tomu, že tam nic takového není prostě. A proto si myslím, že ten Láďa Kafka to řekl velmi přesně, že to je věc rozhodnutí. No jo, ale to nemůže udělat nikdo jiný než ten člověk. Jo, nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Já to nevím, jako, jestli to, že se já rozhodnu, že tohle je ten smysl, možná nakonec ty ženy mají pravdu, to dítě to je ten smysl prostě. Když to vezmete úplně poctivě, tak jako v čem to je vlastně dobrý, když se já rozhodnu pro tenhle ten smysl? Tak já si ho jako vytvořím, že jo? Jako já jsem vlastně tvůrce toho smyslu. On není nikde daný. Ani Bůh mi neřekne, tohle teďka dělej. Jo. Pro mě Starý zákon a jeho příběh o Izákovi, respektive Abrahamovi, který má podříznout svýho syna proto, aby ukázal svýmu Bohu, že skutečně to myslí vážně. To je jako dneska by se to řešilo v psychiatrických léčebnách. Nevím, jako, co je na tom, jo, z pohledu současného člověka. Takže pokud bychom důsledným způsobem zvažovali, pokud možno skepticky, smysl jako takový, tak možná dojdeme ke dvěma extrémům. A o nich třeba můžeme zkusit dneska vést nějakou debatu. Ten první extrém je podle mě úplně nejšílenější a možná se nejvíc blíží té skutečnosti. Tedy, že smyslem existence v těle, neboť podle mě se tady bavíme o tom, nevím, jestli jako duše, které odejdou na druhou stranu, hledají taky smysl. Já to nevím. Immanuel Kant říká, že když umřete, tak se vám otevře duchovní vidění. Nemůže to být tak, že vstupem na tuto pláň se nám vlastně zamezí duchovní vidění a proto sice víme o tom smyslu, ale hledáme ho, protože ho nevidíme. Zatímco, když se nám duchovní vidění otevře, tak žádný smysl nehledáme, protože je zjevný. Protože to není žádná otázka. A tak mě napadá, jestli to nemůže být tak, že, jak říkají ty indiáni, že když se indiáni ptají po smyslu života, nebo když se indiánů budete ptát, jaký je smysl života, tak oni vůbec taky nebudou vědět, co jim jako, na co se jich ptáte. Že řeknou, smysl života je přece v tom životě jako takový. Jo, proč se rodíš, zeptáš se indiána. Indián řekne, no to je jasný, ne, abych posílil svýho ducha. Jako žádný jiný smysl to nemá. Jako. Rodím se proto, abych posílil svýho ducha. Jak mám posílit svýho ducha? No tak, že v tomto světě, oni říkají tomuto světu svět stínu. Je to svět stínu, svět jakýsi iluzornosti.
sešli by se i s Maharishim, že jo, v tomhle názoru. Maharishi taky říká, že to je iluzorní svět, ale zároveň říká, že ta iluze musí být tak přesilčivá, že zapomenete na to, že to je iluze. Nemůžete takhle jako tady žít a říkat, co je nějaká iluze? Ne, ne, jako. Ta iluze vás dřív nebo později předběhne, zaskočí a spoutá, že jo. Takže vy sice jako si můžete myslet, že to je iluze, ale ta iluze jako, kde má, že já mám ten román o tom Ignorovi, který furt hledá, ten odchlíplej růžek v té realitě. Se mu zdá, že celá ta realita je taková tapeta, jako nalepená tady. Že někde musí být odchlíplý růžek. A až ho najde, tak sundá tu tapetu a uvidí, co je za ní. Takže indiáni říkají, rodíme se na tento svět, abychom posílili svého ducha. Svého ducha posilujeme tak, že rozlišujeme mezi stínem a světlem a s narůstající schopností rozlišit mezi stínem a světlem zesiluje náš duch, zraje. Zraje. A vyrovnává se s tvořitelský energií. Takže jestliže se mi v tomto smyslu bude dařit, tak stačí pár desítek zrození a už třeba se nemusím. Každý, kdo to sleduje důsledně, tak ví, že to je nesmysl, protože, jak řekl Herakleitos, vstoupíš a nevstoupíš dvakrát do stejné řeky. To znamená, mohu v tomto smyslu dozrát, ale vzhledem k tomu, že na té druhé straně to bude asi ten jediný rozdíl mezi tímto světem a tamtím, prostě nedochází k žádnému vývoji, tak dřív nebo později mi nezbude, než se znovu narodit. Abych to jako doladil, abych to dohnal. Takže čistě technicky vzato, k tomu jsem dospěl, když jsem o tom dneska celý den meditoval, že moje odpověď je příšerná, ale spočívala by v tom, smysl tohoto života je být tady v tomhle životě. Dejchat, cítit, vnímat a každý den, který v tomhle těle se udržím, to je ten smysl. A to je všechno. A víte co, hrozně zajímavé je, když to potom jako zkusíte zkoumat, tak zjistíte, že indiáni skutečně, protože to takhle brali, tak neměli potřebu si ještě víc komplikovat život. Jim to stačilo. Jako zima, to je věc. Jako. To se musí přežít. Zima je prostě přesně tak. Jako, když tady indián řekne, jsem tady 70 zim, tak to jako něco znamená. Že jo? Nevím, co to znamená pro chovance LDNky. Jo? Ale u toho indiána bych si to dovedl představit, že pro něj to něco znamená, protože on si život nekomplikuje, ale zároveň na té určité straně, tak kde, si, kde ho máme komplikovaný my, ale zároveň on, ho, on si ho neusnadňuje. Takže zima je zima. Déšť je déšť. Medvěd je medvěd. Nepůjdu na medvěda s atomovou bombou. Jemu klacek a uvidíme, jak to dopadne. Takhle to má indián, že jo? Protože on respektuje ten daný smysl. V tomhle smyslu je daný. Protože jestliže vstoupí duše do fyzického těla, tak pobytem ve fyzickém těle už se to děje. Jo? Vím, že to zní divně, zejména pro intelektovou mysl. To je něco šíleného. Jako. V tomhle hledáte smysl. Jako. A protože my to v tom nevidíme, my jsme to v tom přestali vidět, tak si myslím, že přesně jak říká Jung, jakmile nějaká důležitá věc se ztratí ze zřetele, stane se sama posedlostí a osudem. Takže když se díváte, a v tom bych já teda viděl ten hlavní rozdíl mezi dvěma typy lidí na této planetě v současné době. Jeden typ bych označil teda jako ty indiány, kteří žijou ten smysl, proč by ho měli hledat. Nemají ho vůbec, jako vůbec ho nespochybňují. Žádným způsobem ho neproblematizují. Prostě přežít zimu stačí. A pak jsme teda my, velmi prapodivní tvorové, kdybychom byli schopni sami na sebe se podívat zvenku, například pohledem toho indiána, tak bych řekl, že bychom přinejmenším museli pocítit rozpaky.
Protože my, jak bych to řekl co nejjednodušším způsobem, vlastně ten náš život, a možná, že to je ten náš problém, že možná proto hledáme ten smysl, že opravdu se nám ztratil. Tady ten jednoduchý. Protože někdo říká, teplá voda, to je ten smysl. Jako. Teplá voda. Vana. Pak můžete jít dál. Jako. Hoňavka. Tadle sukně, ne, tam ta, tadle ta, jako. Ne, tam to auto, tohle auto, jako. Vůbec, jako, radši tryskáč. Takže se mi zdá, že to je přesně to, co říká ten Jung. Jakmile se v tomto smyslu, ten smysl vytratí ze zřetele, a je to velmi významná věc, zmizí v nevědomí, ale neznamená to, že zmizel. Znamená to, že my budeme posedlí tím smyslem a on se stane naším osudem. Takže nám nestačí sedět u ohně v týpí. To se nám zdá málo. My jako chceme přece víc. Například drogová závislost, to je přece skvělá věc. Nebo politika. Taky potom, co to ještě máme? Kriminalita, fantastické věci, taky psychické nemoci. Jo, všechno, co ideální vůbec nemají, protože oni si ten život nekomplikují. Spokojují se s tím jedním, obyčejným, prasprostým smyslem. Tady jako ještě uvidíme, jdeme na lov, uvidíme, kolik se nás tady večer sejde. My to tak nemáme, že jo? Jo, tady jako my někam jako jdeme, já nevím kam vlastně, ani nevím moc proč. Ale v zásadě ta ztráta té jednoduchosti, té prostoty, způsobuje neuvěřitelně komplikovaný život a komplikovaný svět, který náš intelekt neustále sytí nějakými potravou, která je umělá, takže nevyživuje. Ona vlastně ten smysl nepřináší, ale jako žvejkáme to od rána až do večera. A pak se stane tomu nešťastníkovi, ubohýmu, kterýmu vůbec nezávidím, že čeká na tu tramvaj a pak si položí tu otázku, jako proč? Proč já tady čekám na tu tramvaj? Jako? Jako proč sakra na ní čekám? Když vlastně jedu dvě stanice, že? Ale já takhle jako hodinu čekám. Ona určitě přijede. Jasně, už jsem tam mohl bejt, no ale teďka, když vyjdu, tak a ona za chvíli přijede, tak... Jaký to pak má smysl, že jo? Tak mně se zdá, že tohle není život, že tohle je živoření. Ale zřejmě bychom, a tam já vlastně celou dobu mířím, museli připustit, že indián asi nebude posedlý hledáním smyslu, protože ho prostě žije a existuje v něm. Zatímco my, kteří jsme si vytvořili náhradní svět, totálně náhradní, a je taky zajímavý, že se přece musíme zeptat, kde je ten rozdíl mezi tím indiánem a mezi... Protože, že jo, já jsem to tady ještě neřekl, ale už přicházejí a jsem rád, že nejsem jediný, kdo to takhle vidí. Určitý definice, my jsme říkali, že my jsme, nejdřív jsme byli člověk kromaňonský, ale to tak jako nemá žádný punc skutečný, takže dneska jsme v homo sapiens a pak už to je co člověk moudrý a dokonce pak se přišlo na to, že nejenom moudrý, jo, my jsme homo sapiens sapiens, to si pamatuju ještě ze školy, že to mi teda vrtalo hlavou. To je člověk, který je tak moudrý, že ví, že je moudrý. Tak proč tam sakra, proč neumí jít pěšky dvě stanice, když je tak moudrý? A já vám řeknu proč. Protože vůbec není moudrý. Ani není sapiens sapiens. Je to homo domesticus. Takhle už se o tom dneska mluví a jsem šťastný, že se to objevuje konečně. Prostě homo domesticus. Žádný nějaký jako sapiens. To je domestikus. To je ten, který sám sebe domestikoval. A tím pádem
vlastně smyslem té existence se stalo trochu větší pohodlí. Trochu větší pohodlí, jako. Kamarád můj, kolega psycholog, jednou jsme se přijel takovým pěkným autem, říkám, ty máš dobrý auto, to se mi líbí, jako, asi máš jako dobrý peníze vyděláváš. Říkal, to je nedávno jsem si to říkal, stál jsem na týdne jedničce asi 6 hodin. A říkal jsem si, proč já vlastně pracuju. Pak jsem si uvědomil, že jediný důvod, proč pracuju, že v týdne jedničce těch 6 hodin v té zácpě můžu být v trochu lepším autě. Vedle mě je tam takový chudák. Nemá tak dobrý auto. Ale on říkal, já jsem fakt nenašel jiný důvod. Jsem prostě jiný smysl. Já jsem jiný smysl prostě nenašel. A tak se mi zdá, pojďme ještě hlouběji v těch úvahách. Proč ten Indián nemá ten problém? Tenhle ten, tohodle toho typu. Protože jeho nikdy nenapadlo, že by to svět byl pro něj. Vůbec nikdy tuhle myšlenku nepojal. Vždycky byl přesvědčen o tom a zůstává v tom přesvědčení i nadále, že on je tu pro ten svět. Že on netouží přizpůsobit svět sobě. On touží sebe přizpůsobit tomu světu. Neboť v tom skutečně nespochybňuje ten smysl. Znovu se k tomu vracím. On je přesvědčen o tom, že pobyt v těle 3D, v dešti, na slunci, ve větru a v mrazu, že to stačí na to, aby ta duše zrála. Aby ta bytost se něco dozvídala. To úplně stačí. Tak kde to se to stalo? Co se v tom mozku hejblo? Jako? Mm-hmm. Mám takovou osobní zkušenost, že vlastně já jsem s těma Indiánama zkoumal a vlastně jsem zjistil, že ty Indiáni mají vlastně přirozený jako prenatál, to přirozený porod, pokud není přirozený, tak umírají ty děti. To mají přirozený vlastně ten postnatál, výchov a tak dále, že vlastně oni nemají v sobě nějaký traumat nebo zranění. Na rozdíl my jako západní civilizace jsme vysoce traumatizovaní vlastně porodem, školou a tak dále. A vlastně ta naše vnitřní bolest vlastně nějakým způsobem si chceme jako zbavit. A tím pádem si hledáme jako možnosti, nebo zbaví, nechceme jí cítit, nebo je tak bolestivé, že nechceme. A pak jako máme tam třeba ty drogy, máme alkoholismus a může tam být teda i to hledání smyslu života. Protože my jsme vlastně ta vnitřní nespokojenost nás vede k něčemu, aby jsme tu nespokojenost nějak vyřešili, což Indián má. No, já si myslím, že přesně tak to je. Jo. Ale ta otázka směřuje k tomu, kde došlo k tomu rozdělení těch cest. Jsem viděl jeden dokument, kde hopijská šamanka ukazuje takovou skálu a říká, nám to v pořád vrtalo hlavou, než teda přišli bílí. Proč naši předkové ukazují dvě cesty? Tady je člověk a jeho cesta. Najednou se ty cesty rozdělují a tady ten jeden člověk, ten jde pořád dál a je pořád stejně velký. A tady ten, který odbočil, je větší, větší, větší a větší. Což by tak celkem jako nevadilo ničemu. Akorát nám právě vrtalo hlavou, proč tento člověk, který je větší a větší a větší, najednou jako má takovou čáru a ta cesta končí. A tady ten, který zůstal furt takový nějaký, tak ten pokračuje. Když jsme poznali bílého člověka, tak jsme to pochopili konečně. Jako, co to je? Kde je ten rozdíl? A já si totiž myslím, kdybychom to zkusili definovat, pokud možno jednoduše, že skutečně se dostaneme k tomu, že v té, a myslím si, že kořenem tohoto, téhle změny musel být jedině strach, protože si nedovedu jiný kořen představit. Jedině strach, který najednou řekl, proč bych já, jako lidská bytost, se měl podrobovat tomuto světu, co kdybych to udělal obráceně, a ten svět bych si teda podrobil. Jasně, že když se s tím začne, tak to ze začátku skoro žádný velký rozdíl není. Jako. Poněvadž jako i ty archeologové vám to řeknou, oni ty Indiáni taky si udělají malinký políčko a vypěstují se tam dvě kukuřice nebo tři. Ale pak jdou dál, to pole si zase vezme ten prales nebo ta step nebo ta příroda.
A najednou tady týpek prostě přišel a řekl, jako ne, no to jako, tohle pole je moc malý, dělám větší trochu. Teďka mi tam chodí ty srnky to oždibovat, no, tak tam udělám takový plot. Pak tam postavím chlapa s klackem. Když by někdo přišel, tak ho praští přes hlavu, jako by mu přišla chuť. A vlastně tímto nenápadným způsobem už 10 000 let postupujeme po cestě, která skutečně opustila ten smysl. A možná proto ho hledáme. Možná právě proto jsme tím posedlí, proto ho hledáme a proto po něm toužíme a proto vlastně to cítíme jako nenaplněný. A víceméně samozřejmě je to dost příšerný, protože kdybychom v tomhle ohledu chtěli teď hledat nějaký východisko, tak bychom nemohli říct nic jiného, než že jsme opravdu v hajzlu. Vedle nás tady prostě týpkové jako říkají, proč pěstujete jabka? Proč si neutrhnete to jabko tamhle, jako tam roste samo? Jediný argument, který máme, ale on je opravdu jediný, říká, jo, teďka tam ty jabka rostou, ale co když tam příští rok neporostou? Na to ten Indián řekne, no a co? Tak si utrhnu švestku. Ale protože nás motivuje ten strach, tak řekneme, ani švestky neporostou, bude sucho. A na to řekne Indián, no tak budeme trošku hladoví, no, tak jako ty břicha nám tak jako spadnou. No. Jasně, ale vaše děti budou mít hlad a vaše ženy budou mít hlad a taky budete umírat. No jo, no, to tak jako je, no, ta příroda jako to dělá. No, a to se nám neděje, protože máme zásoby, takhle si to jako připravíme, takhle to máme. Máme tam chlapa s klackem, kdyby někdo to chtěl vzít, tak ho praští přes hlavu. A najednou postupně vlastně dojde k jakýsi zvláštní hypnoze, kterou opouštíme přítomnost a vstupujeme do prostoru, který mentálně je nesmyslný, a my se na něj prostě už jenom zvykneme. A proto právě, co mě vždycky fascinuje, když se o tomhle tom vedou debaty a můžete to, protože tam je vždycky, se to velmi složitě argumentuje, jo. Proč Indiáni nemají kriminalitu a proč my ji máme. Proč Indiáni nepropadají drogám a my ji máme. Pak vždycky někdo řekne, no ale Indiáni se uchlastávají. Jako. Říkala paní, co žije v Kanadě, říkala, prosím vás, vy si tady jako romantizujete Indiány, to jsou větší hovada než tady cikáni. Jako. Já jsem mi říkal, jo, to je přesný, vykopu někomu zuby z huby a pak řeknu, že se na ně nedá koukat, že jo. Přesně tak, jo, už u Betty McDonaldový se to můžete dočíst, jako naprosto samozřejmý argument, jako Indiáni odporný, hnusný, zavšívený, takový prostě smraďoši. Protože já nechci vidět sebe, že jo. Jo, jako na sebe se dívat nechci, ale jako jak se můj problém projevuje u druhých, to jako to diagnostiku velmi rychle a velmi snadno. Takže když tohle to sledujeme, tak samozřejmě jeden z nejpádnějších argumentů, který můžou ti nejchytřejší a nejmocnější lidé říct, je to daň za pokrok. Musíme zaplatit tu daň. Za ten pokrok. A když se, ale neptejte se, co je pokrok. No právě. Tato otázka je v podstatě zapovězená. Jo, protože ten pokrok nejlíp pojmenoval ten můj kolega. Na dálnici v zácpě čekám v lepším autě. Jako. Jedinej pokrok. Jako. Ale samozřejmě, že v jistém smyslu, pokud bychom, když opustíme, nebo ne, ono to nejde jak úplně opustit, já chci jenom se tady snažím ukázat ty dvě cesty a ty dva způsoby, kdy ten první nemusí vůbec hledat žádný smysl, protože v něm je. Že ho nikdy neopustil, protože je v něm přítomen a plyne s řekou života a nechává se tou řekou v pohodě níst tam, kam ta řeka ho vede. S důvěrou v cosi redefinovatelného, můžete tomu říkat manitua nebo jak chcete, ale pak je ten druhý, který ten smysl právě opouští a proto ho hledá. To je to, co se snažím říct. Pokud ve smyslu žiju, pokud jsem s ním spojený, pokud jsem jak si se nechám vést nějakým vnitřním daimoniem, tak samozřejmě, to měla ta jasnovidka možná pravdu, nebudu smysl hledat.
Neboť kde bych ho měl hledat jinde, než v té přítomnosti. A v momentě, kdy ho opustím, ať už z jakýhokoliv důvodu, a asi proto já jsem ho furt hledal, protože furt pro mě bylo vlastně nepochopitelný tahle ta nejjednodušší úvaha, že skutečně někde před 10 000 lety se lidi začali chovat jako idioti. A samozřejmě, když už se narodíte jako idiot uprostřed idiocie, tak už jako je to těžký, jako zpočátku. Jo, si člověk říká, to snad ale není možný, jako přece ty učitelé a tyhle, ty, a máme ty zastupitelé a všechny tyhle orgány, máme orgány. Ne, prostě, je to naprosto jednoduchý. Jo? Bylo opuštěno cosi bazálního, cosi základního a proto tady chodíme, hledáme to, jak říká Jung, vytváříme různé instituce a provádíme různá opatření, kterýma se snažíme to jako substituovat, jako nahradit. A pak se divíme, že to nefunguje, protože to nemohlo nikdy fungovat, protože bychom se museli vrátit k tomu základu. Že? Ale nevím, já nevím, do jaké míry to zkoumáte, ale mně se zdá, že právě v téhletý době zažíváme něco úplně neuvěřitelného, neboť to něco indiánského se prostě probouzí právě uprostřed té úplně ztracené civilizace, která je úplně prázdná, jako mrtvá, smysl skutečně nedává. Mě říkal můj jeden kolega, který má tátu asi 80 letýho a furt spolu vedli tyhle ty polemiky. A najednou 80 letý otec řekl, tento svět skutečně je úplně k ničemu. Absolutně k ničemu. Nemá žádný smysl. Vůbec žádný. Zní to hrozně, ale asi je to pravda. A že bychom ten smysl nehledali. A tak se zdá, aspoň já teďka zachycuji takový, že jak ke mně chodí ty lidi různě jako šáhlí, tak oni mi o tom vždycky vyprávějí. A třeba jsem vůbec nevěděl, třeba je to blbost, jo? Třeba mi to řekl jenom ten pán, že si to jako myslí, ale on tvrdí, že nějak to jako ví. Že třeba Japonci, jak to dneska už máme, že jo, takový ty připojení 1G, 2G, 3G, 4G, teď už se jako pracuje na 5G a Japonci někde na 2G se zastavili. A teď za nima přišli tam ty inovátoři a říkají jim, máme pro vás 3G a 4G, vyměníme jenom tady ty vysílače. A Japonci říkají, ne, 2G pro nás je v pohodě, nám to stačí. Proč? Jako by to bylo lepší? Ne, to je třeba lepší. My to lepší nepotřebujeme. Pro nás to je dobrý. Jako. Funguje to, takhle kliknu, ono se tady odevře. Jako. Nepotřebuju dál investovat prostě energii a takovéhle věci do toho. Pak mi ještě řekl, to vůbec nevím, kde se tohle dá zjistit, ale že prý ta legislativa je udělaná tak, že když si koupíte japonský výrobek, tak on stejně patří tomu Japonsku. Že vy ho máte jako pronajatý, takže ho můžete používat v pořádku, až potom ten výrobek klekne, tak se ten materiál nějakým způsobem, nevím jak taky, vrátí do Japonska a oni z toho vyrobí nový auto. Ale jakože jako ta filozofie říká, my nebudeme kopat další doly a nebudeme dělat jako hlubší díry. My už jsme vykopali dost železa a dost materiálu a celkem za toho, že teďka budeme jako jenom jako používat. Kdybychom potřebovali o kilo železa víc, tak tady se takhle ještě kopneme krumpáčem dvakrát, ale jinak v zásadě Japonsko dodalo světu dost železa. A to železo patří tomu Japonsku. Jo. Já nechápu, jak se to dělá tady to, protože si to vůbec nedovedu představit, ale prý to takhle nějaké. No. A pak jsem ještě četl, což mě úplně nadchlo, protože jsem si říkal, že v tom by taky ten kus toho smyslu ztraceného se mohl začít vlastně vracet. Že třeba na jihu Anglie už jsou města, která mají oficiální statut města přechodu. Města přechodu. A víte, jak vypadají města přechodu? Vypadají tak, že mají soukromou měnu, ne soukromou, lokální. Lidi si tam vyměňují to, co jako nějak vyprodukují, tak si to vyměňují. Jejich hlavní myšlenka je udržitelný, jako udržitelnost, ne jako, oni to říkají, ten rozvoj nebo nárůst, nebo růst, neomezený růst, že no prostě nesmysl. Tak oni už to pochopili a říkají, nám nejde vůbec o jako neomezený růst jako na omezeném planetě, ale nám stačí, že to, jak to jako máme, že to udržíme.
tak, jak to teďka je, jo, že nám stačí každému ten jeden domek a takhle pár těch brambor a prostě nám to stačí, jo, jako ku podivu, je to zvláštní, jo, jestli náhodou by ten smysl nemohl být začít nacházený tady v tom, jo, v tom, že ten člověk už si řekne, mně to stačí, já mám dost, jako, hrneček nemusí dál, jako, produkovat pěnu. V pohodě, dobrý. A pokud jsem teda měl tu zkušenost a mohl jsem mluvit s poměrně dost lidma o tohle téma, tak všichni řekli, že pocítili ohromnou úlevu, když ve svém životě dospěli do téhle fáze, že už jako víc toho nepotřebujou a ani nemusí dál expandovat, ani nepotřebuje on takhle, už manželka mu řekne, a proč jako by si nebyl třeba ředitel? Hele, já nevím, je takhle to, já jsem zde v pohodě, já budu ten náměstek. Dobrý, dobrý jako. Samozřejmě, že zůstává znepokojivou otázkou, jak jsem řekl, jestli toto je ten smysl. Ale stejně si myslím, že určitá metafyzická rovina v tom hledání smyslu by měla zůstat zachovaná. A měla by asi zůstat tím tajemstvím. Neboť co chceme my si myslet o nějakém smyslu? My, kteří žijeme omezení ve 3D a v nějaké časoprostorové smyčce, kdo ví jaký. Jestli fakt není mnohem lepší a jestli se nemůžeme poučit o těch indiánů, kteří vám to řeknou takhle. No. Indián umírá a říká, já jsem žil nejlíp, jak jsem mohl. A příště to bude lepší. To na rozdíl od Evropana, který říká, ještě nechci umřít, ještě do mě něco šlehněte. Ještě mě tu udržte. Protože jako mohlo by se mi stát, že tam budu konfrontován s něčím, co by se mi moc nelíbilo. Že by mi třeba řekli, že jsem tady bezbytečně. Ale dlouho. Tak jo, tak já bych tady ukončil tuhle tu úvahu a zajímá mě, co k tomu máte vy. Můžu těm Indiánům jenom, já jsem někde, myslím, že to psal někde Jatarušek, že vlastně ta řeč těch Indiánů je jiná, že oni mají ve svým řeči slovesa, co dělají. A my se soustředíme na podstatné jména, na předměty. Takže vlastně jsme uvízi, jsme zasekovaní v tom, co nakoupit nebo co získat. Takže to oni jsou vlastně přirozeně v tom, co dělají. Ano. Tam je ten proces toho, co se děje. A my přemýšlíme, jestli to udělají, co oni to dělají. Jo, jo. Oni, a nám tohle to vyprávěl chlapík, který se věnuje právě zkoumání supatomárních rovin hmoty a říkal, že oni opravdu na této úrovni té vědecké práce si času rádi pozvou šamany indiánský právě z důvodu té jakýsi supervize a že právě ty šamani je sledovali při nějaké debatě, jak si jako vyměňují ty zkušenosti a najednou šaman dostal záchvat smíchu a tohle jim řekl, vy se nemůžete nikdy domluvit. Takhle jim to řekl, vy se nikdy nemůžete domluvit. A oni, jak proč bychom se jako nemohli domluvit, jo? A protože právě soustředujete pozornost na podstatná jména, která znamenají cosi, co je mrtvé, a už teď to tu není. Ono to vypadá, že to tu je, ale ve skutečnosti to tu není. Je to mrtvé, ale pro vás je to podstatné, proto tomu i říkáte podstatná jména. A ty pak byly takový, nejdřív se jim to jako zdálo, ale pak se jim zase zdálo, jestli indiáni trošku jako nezlehčujou jejich jako schopnosti. Tak říkali, a vy indiáni to máte jak? A oni říkali, no my to máme právě, my zaměřujeme tu největší pozornost na slovesa. Neboť slovesa vyjadřují základní vlastnost vesmíru a to je pohyb. To je pohyb. A pak říkal výborný vtip, že indiáni chápou věci, které Evropani právě moc nechápou. Jo? Proto jsou to skutečně dvě odlišné mentality. A mám nejradši, ale říkají, našim vtipům se bílí nesmějou. Můžete uvést nějaký příklad? Jo, jo, uvedu vám hnedka dva. Říkal, dvě žáby sedí na kameni u jezera
a dává se do deště. A jedna žába říká, začíná pršet, musíme se schovat a skočí do toho jezera. To je hodně indiánský vtip. A druhej, ten je taky hodně indiánský a ten přesně mluví tady o tom, co říkáte. Že jako bílej chlap přijde za indiánem, že by si od něj koupil koně. A říká mu, hele, vidím, že tam máš dva koně, já bych si jednou z nich koupil. Ale oni oba vypadají úplně stejně. A nevím, kterýho si mám vybrat. A ten indián říká, to vůbec nejsou, to jsou, ten každý kůň je úplně jiný. A jak, jako tam mají lisinku má tady, každý prostě hnědák, že jo. Tenhle se jmenuje Ilupka a tady ten se jmenuje Ruda. A on říká, by se tady ten mohl jmenovat Ruda a tady ten by se mohl jmenovat Ilupka. To je úplně jedno, jo, jak to má ten Evropan. A indián říká, víš co, tak se na nich projeď, uvidíš to sám. Tak jede na tom jednom a ten jede Ilupka, Ilupka, Ilupka. A ten druhý jede Ruda, Ruda. Říká, tak vidíš, proto se jmenují takhle, protože každý z nich je jiný, že jo. A mě potom fascinoval nějaký indián, když mi vysvětloval přesně to nedorozumění, například u jména Sitting Bull, sedící bík, že jo? Všichni mu říkají sedící bík, to není žádný sedící bík. Jako, to je jako kdybyste si představili, že nějaký bík si sedne na zadek prostě, když sedí a kouká. Jako. To je úplně jako jiný smysl toho jména, protože právě vychází ne z, z toho podstatného jména, kde my bychom to jako umrtvili a zastavili, a to by pro nás bylo to jako sedící bík. Ve skutečnosti to jméno říká, nastal okamžik, ve kterém se bík posadil. A znamená to potom, jako když jdete hlouběji, šamani u indiánů mají samozřejmě spoustu různých, řekněme, povinností a spoustu různých jaksi smyslů a důvodů, co učí ten kmen. A říkali, že jedno z nejtěžších je naučit indiány, aby včas přestali slovem, bizoní. No až jako mě to říkal jednou jeden indián, takhle držel v ruce nůž a říkal, zažil jsi někdy loveckou vášeň? A fakt musím říct, že jsem neměl úplně dobrý pocit. Jako. Trošku mu nabíhat mu ty oči začaly. A oni říkají, jo, že indiáni se pustí do lovu bizonů a samozřejmě se jí zmocní lovecká vášeň a prostě by teda zabíjeli. Jo? A oni musí vědět, kdy skončil lov. A lov skončil ve chvíli, kdy ty dominantní býci se posadějí a vlastním tělem chrání jalovice a mláďata. Jakmile se bík posadí a svým tělem chrání to, co má přežít, tak skončil lov. Proto to jméno znamená skončil lov. Jo, měla to být zpráva pro ty bílí, že jako bík se posadil a vlastním tělem chrání ten kmen. Jo, to je smysl toho jména. Ale samozřejmě, když to nevíte, tak je to nějaký sedící bík. Jo. Nic to nikomu neříká, nic to neznamená. Jo. Takže určitě je to jeden z velkých rozdílů toho vnímání a prožívání, jo, kdy ten indián vlastně vnímá ten prostor jako v pohybu, od někud někam to prostě plyne. A pro nás to tak není, že jo. Pro nás je to strnulý. Přijdou teďka vrcholný fakt ty domy z toho betonu a z toho železa a z toho skla, jo. Ptal jsem se nějakého architekta, co si o tom myslí. A on říkal, snad je to jenom takové stádium. Snad to není koncovka. Takže určitě, to máte pravdu. Ráda si povídala vždycky s psychickými narušenými lidmi. Hledala jsem jako důvody, proč oni mají ten psychický problém. Dost často jsem s nimi jako konzultovala ty osobní problémy a oni většinou říkali, já mám problém s tím a s tím a tamhle ten člověk mě ublížil a tady to je prostě takhle a to sobě řeší. Já jsem říkala, já mám ještě jeden problém a to je to, že často používáš slovo já. Se vlastně soustředíš sám na sebe. Já říkám, zkus se soustředit na své okolí a začni pomáhat třeba lidé. A nebo někomu, začni někoho zachránit. Říkám, ty lidé mě jako koukali, že mám trošku pocit, že vlastně ty lidi, kteří řeší nějaký
takže to vnitřní nějaký boj, jo, že jako v té civilizaci bojuje, sám to tak vlastně bojuje sám se sebou s nějakým, jo, že prostě nedokáže odvrátit pozornost, soustředit se na něco jiného, než to vnitřní nějaký utrpení, nějaký sobectví. Jo, jo. A ono, víte, tohle to je na tom je velmi zvláštní, že skutečně, když jdete k tomu kořeni, tak začnete si všímat příběhu, který si vyprávíme a začnete možná trochu pozorněji sledovat jazyk, který používáme. A já jsem byl vždycky už jako dítě z toho tak trochu rozpačitý, když se říká, jsme dobili, jsme měsíc, dobýváme rudu a podmanili jsme si Mount Everest. To je velmi zvláštní. No zvláštní, jasně, tomu rozumím, ale to už je potom ta odpověď v té duše. Ale velmi zvláštní je, že tady to podmaňování a dobývání zřejmě skutečně souvisí s tím, kdybych to řekl hodně jednoduše, tak ten pád člověka z toho ráje, to vyhnání z toho ráje, muselo opravdu vycházet z toho aktu, který říká, nebudu se přizpůsobovat světu, ale přizpůsobím svět sobě. Tahle ta změna je dneska markantní, ale před 10 000 lety to bylo jenom, to byl krok určitým směrem. Jo? Ještě zkusmej, váhavej, ale přece jenom velmi úspěšný. Jo? V určitém ohledu velmi úspěšný, protože najednou jste začali na hektaru čtverečním a najednou po pár generacích jste zjistili, že vaše hektary jako nabývají a indiáni ustupují. A když jste přišli na to, že je vás víc a že je problém se uživit, tak si řeknete, no tak udělám víc, mám víc tohodle toho jídla, takže uživím víc lidí. Dneska je třeba velmi zajímavý výpočet, že vždycky máme tolik jídla, který způsobuje, že 500 000 lidí nemá co jíst. Jo, dneska je tu. Máme jídlo pro 7,5 miliardy, ale je nás 8 miliard, a až budeme mít jídlo pro 8 miliard, tak tady nás bude 8,5 miliardy. Pořád to tlačíme před sebou, je to vlastně letadlo. A i v tomhletom smyslu se mi zdá, že ten příběh, když si ho zjednoduším na základní dřeň, tak říká toto. Bůh stvořil tento svět pro člověka. Za prvé, už to je absolutní zvrácenost, ale tam je to cítit. Za druhé, člověk si tento svět musí vzít, neboť byl stvořen pro něj. Tady je v závorce určitý problém, neboť člověk se Bohu úplně nepodařil. Ale přesto, svět je tu pro člověka. Možná, že v tom ohledu se ten člověk tomu Bohu tak nepodařil, ale prostě pojďme se tím teďka netrápit, tohle tautologii. Takže potřebujeme si ten svět podmanit, potřebujeme ho se zmocnit a jak říká ten Daniel Quinn v té knize Ismael, pokud jsme uvěřili tomuto příběhu a jakože nám byl vyprávěn v mnoha podobách od malička, sáli jsme ho s mateřským mlíkem, tento příběh, tak svět bude ležet krvácející u našich nohou a my se stejně nezastavíme, protože tomuto příběhu věříme. Nikdy jsme ho nespochybnili, nikdy jsme se kriticky nepostavili k tomuto příběhu a proto ho žijeme, proto v něm existujeme. Proto on nás vlastně vleče. A my už dneska víme, že to jde do hajzlu. Jo, to je naprosto evidentní. No, já si myslím, že to tak není. Proč bych si já měl brát zodpovědnost za svět? Co pak já a svět jsem něco, co se dá měřit? Co pak může jaká veš si něco myslet o nějakém vesmíru? To je úplně obráceně. Člověk má naslouchat světu a má se od něj učit. To je to, o co tady jde. A my si tady bereme přesně to, ale to jsem rád, že jste to řekla. Protože z toho vidíte, jak hluboko to máme v těch buňkách. My si budeme brát zodpovědnost za svět. Jo? My jsme uvěřili prostě absolutnímu nesmyslu a 10 000 let ten nesmysl jenom narůstá. A samozřejmě, že v tuhle tu chvíli, jak se chcete vracet k tomu koření. Jo? Jasně, že když budeme studovat třeba dějiny
myšlení lidského, anebo srovnávací religionistiku, tak to zjistíme, jo, že lidi před 10 000 lety neuvažovali tak, jako my dneska. Ale ty zárodky už tam byly. To, tento semínko už se začalo vlastně rozvíjet. Takže já bych řekl, že pokud bychom s tím skutečně chtěli něco dělat, tak jsme na tom podobně jako schizofrenik, který neví, že žije v bludu. A tam bych viděl já spíše duševně nemocní lidi jako mnohem zajímavější než ty ostatní, protože oni jsou poctiví v tom, že to, kde většina lidí takzvaně normálních se jako zastaví a řeknou si, no to je jako kravina, tak ten duševně nemocný to realizuje. Proto je neurotický a proto může být psychotický. Protože on je jako víc citlivý, je i zranitelnější, je vlastně v tomhletom smyslu křehčí a na něm je dobře vidět naše patologie. Jo? Jenže tohle vykládejte psychiatrům. Jo? Naše patologie. Já se přesně pamatuju, když spadly ty mrakodrapy v tom New Yorku, tak v televizi, tam to bylo krásně vidět. V televizi si pustíte přímý přenos, tam furt vidíte dokola, jak letí letadlo, naráží do nějakých domů, ty se zřítě a hořej. A tam už se dějí týpkové, prostě, který jako vědí, co se děje. Nevím, jak to mohli vědět, ale věděli, byli to politologové. Poprvé v životě jsem slyšel jméno Usán bin Ládin, nebo Usama bin Ládin, a už jako zasvěceně tohle, jasně, to samozřejmě to. Al-Kaida, bla, bla, bla. A mezi nimi sedí psycholog, poslouchá je, a pak řeknou, co si o tom myslíte vy, pane psycholog? A on řekne, to je symptom choroby naší civilizace. Pak je písnička, la, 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 la. Pak se vrátíme do studia a psycholog už tam není. A místo něj je tam politolog. A ten vypráví o Usama bin Ládinovi ještě zasvěcení, než tam ty přední. A takhle vlastně se to, takhle to je. Takhle se to děje. A jako, pokud bychom se chtěli ptát, jako, jak říkám, co s tím je. Já si spíš myslím, že pokud někde existuje nějaká cesta tady z tohohle prapodivného labirintu, takže je opravdu, ke mně dneska přišel, to vám musím říct, na konzultaci chlapík, opravdu jako hodně velký podivín a přinesl toustovač. Jo, toustovač. A říká, jsem šel k vám pěšky a na popelnici leží ten toustovač. Podle mě je dobrý. Takhle, já ho přinesu domů, nemůžu říct svojí ženě, že jsem máš na popelnici. To ona by v něm nechtěla dělat ty toasty. Já jsem si najednou říkal, takhle se pán Bůh chová prostě, jo. Přijde k vám prostě člověk, ano, možná, že je psychicky trochu jako vychýlený, ale rozhodně se chová možná daleko zdravěji, než většina normálních lidí, který kolem toustovače přejdou bez povšimnutí. Chlap, a já mu říkám, to někdo vyhodil, protože ten toustovač nešlapé. A on, já myslím, že chodí. Tak to pojďte vyzkoušet. Tak jsme strčili toustovač prostě do zásuvky. Světlo se rozsvítilo. Takový oranžový, já říkám, tak možná svítí jenom to světlo, ale řád to nebude. No, počkali jsme 3 minuty, už to bylo krásně rozžavený. On říká, to se musí jenom umýt, jo, ono tady nefunguje to zavírání, ale to jako to nebude problém, to rozchodíme. Podle mě tudy vede ta cesta. Prostě, jo. Přesto vědomí, že už toho tady je dost, jako. Už toho je dost, jako. Už jenom, kdyby jsme my teďka s tím přestali, s tím nesmyslem, tak myslím, že pravnuci a možná ještě dál budou pořád mít spoustu toustovačů. Mohli bychom si odkazovat navzájem šroubováčky a kleštičky a prostě jenom to resuscitovat. Postupně by se snižovala i ta spotřeba té energie a lidi by jako, jak by ty toustovače pozvolna skutečně už docházely, tak by třeba začali zase mít raději ten oheň a takový ty jednoduché věci. A nakonec by třeba přestali hledat i ten smysl, protože už by ho zase žili. Tak to teda musím říct, že
To jsem já naopak vnímal, že tenhle muž přišel mě léčit. Se svým touštovačem. Už jenom jenom takovou příhodu, když jsem šel o tom takovýmto tý zátěži, tak já jsem asi před dvěma rokama zavítala u Karlova mostu, je tam taková krásná kavárna, když tam se chodí těch písků nevnitř. A paní Lisečna tam prodává nějaký věc ještě po božkovi šítkovi, co dělá. A ona říkala, já vám to musím říct, já jsem se přijela s vámi a tam mi řekli, že je to hrozný, jak žijete v té Evropě. Vy tam pořád žijete tím, že jste zatížený, jak ten Ježíš byl ukřižovaný. A jak mi to byla říká, to je nesmysl, on prostě ukřižovaný nebyl, a vy jste taky nebyl ukřižovaný. Vy žijete pořád v té vině a nesete si to, ono to není pravda, vy jste svobodní lidi. Vy žádnou vinu, žádnou tíhu nemusíte na svých bedrech vůbec tahat. A prostě tady toho se zbavit je velice osvobozující. A pak tady byla v létě teda aboriginka z Austrálie. Písničkářka a říkala, vaše, ta Praha je nádherná, já tady jak koukám, tak vy jste město andělů, tady máte všude anděly, ale jedno mě teda překvapuje, vy tady máte pořád ty ukřižovaný Ježíše všude vystavené. To je taky nádherný, když se podíváte na toho Ježíše v tom Rio de Janeiro, že? Který žádný tam kříž prostě není. Mě vyprávila jedna moje kamarádka, že hodně tuhle tu otázku řešila. A ono je zajímavé, že když tu otázku skutečně si člověk položí velmi hluboko, tak někdy přijde odpověď překvapivá. A v tomhle přišla odpověď taková, že ona byla ve snu, v kostele, takhle stála jako vzadu a koukala na tyhle ty, jako oni se tam jako modlej, a najednou si všimla, že takhle tam ten kříž je prázdný, že tam právě není ten Ježíš. Říkala si, kde pak ten Ježíš asi je? Teď se otočila a Ježíš takhle za ní prostě kouká jako na ten rituál. A ona mu říká, a tak s takovou pobaveností, jo. A ona mu říká, nevadilo by jim to, kdyby zjistili, jakože tam nejseš? On říkal, ne, to oni si toho nevšimnou. To je v pohodě. To je úplně v klidu. Jo? Navíc ono právě na tom krásně můžete vidět, jak fungují ty manipulativní metody, že jo? Protože samozřejmě pointa příběhu vůbec není ukřižování, ale pointa je z mrtvých vstání. To je pointa. Ale to jako, to už musíte se tím nějak zabývat a trošku v tom šourat, že jo? A stejně vám řeknou, no, hlejte se, to je fakt jako hodně výjimečný, většinou jsme ukřižovaný, většinou jsme na tom kříži jako přibitý, že jo. I u Junga se dočtete, že v podstatě tenhle ten obraz znamená právě to přibitý v té hmotě, jo? Že to, ta duše je v tom těle vlastně jakoby uvězněná, že to je ten pocit základní, který to vyjadřuje a do kterého jsme pořád vlastně tlačený, jo. Jo, jo. To je moc zajímavý. Pak ještě říkal mi jeden můj kamarád, on je hudební skladatel, že byl na, že s malým s holčičkou jeli nějaké, on je dost jako věřící, takže vzal holčičku na mši a tam se zpívala píseň Ježíš je záštita má. A ona tak zaníceně takhle někde, jímhle u těch nohou, ona tam zaníceně zpívala tu píseň a on, jak je ten skladatel, tak si říkal, jestli pak ona taky bude mít ten talent, tak se takhle k ní naklonil, jestli dobře ona intonuje a najednou zaslechla, jak ona vášnivě zpívá Ježíš je zlá štika malá. Tam ten smysl probleskne, že jo? Úplně sám. K tomu ještě někdo nějakou? Já k tomu smyslu. Já mám někdy tak pocit, že každý den je ze zlata. Že prostě
mě ta těší, tak žít. A nic víc už neřeším. To jste šťastný člověk. No ne, tak to stačí, že jo. Protože on totiž, víte, co je ještě moc zajímavý, a myslím si, že to souvisí i s tou naší otázkou, že myslím si, že nejlíp tady to popsal, aspoň co já vím, Eckhart Tolle v knize Nová země, kde vysvětluje, pořád vlastně poměrně trpělivě ukazuje vždycky dvě situace, jak vypadá situace, když je ovládaná egem, a jak vypadá situace, pokud řídí bytostný já tu situaci. A to, co jste řekl vy, to, je, to vlastně znamená, že bytostné já je v tom těžišti. A potom radost, kterou člověk cítí, není ničím podmíněná, protože prostě se raduju z toho, že je tady vzduch, slunce pěkně putuje, po dny zase přichází noc a to všechno, to je radost, která není ničím podmíněná. Člověk nepotřebuje pro ní nic vlastně dělat. Zatímco radost, kterou přináší ego, je vždycky podmíněná, protože říká, musím dokázat toto, abych se mohl radovat. Pak se 5 minut raduju a zase přijde starost. Pak budu zase zodpovědný. Právě. Takže udělám všechno pro to, abych sundal tohle ředitele a dostal se na jeho místo. Ale vůbec mě nenapadlo, že vlastně ten ředitel má tu zodpovědnost. Nebo já nevím, co vlastně. Si myslí, že něco řídí. Že to už navíc musí být i složitý v té hlavě. Skutečně domnívá, že něco může řídit. Tak to jsem rád, že jste to řekl. Já myslím, že k tomuhle stavu bychom se potřebovali propracovávat. Jak psal někde Jung nějakému indiánskému náčelníkovi, myslím, že to byl Apache, on mu píše, stále na vás vzpomínám na to, jak pomáháte slunci putovat po obloze. Je dobře, že to děláte. U nás už se tomu skoro nikdo nevěnuje. Ještě teda v té řeči, co já totiž mám příbuzní v Austrálii a byla jsem tím navštívit aboriginca a tam mi řekl ten běloch, který jako do té komunity jezdí často a říkal, že tam je jeden velký rozdíl, když se baví běloši a když se baví aboriginci. Oni se nedívají do očí, ale sedí vedle sebe, to vnímám i asi u těch indiánů nebo tady těch kultur. A vlastně naslouchají tónu hlasu, ne tak jako tomu významu, co říkají úplně, ale jestli to ten člověk myslí upřímně, že vlastně mluví ze srdce do srdce, s tou duší, duše z duší. A když tam my hodně používáme ten oční kontakt a vlastně zapomínáme naslouchat. A že ten obsah se pak ztrácí, ale máme spíš takový ty právě ty nesmysly. Já se obávám, že často je to, já jsem oční kontakt prostě studoval roky. Já si myslím, zajímavou věc o tom píše i Jung, který říká, že indiáni a vůbec přírodní lidi vždycky z Evropanů měli hrůzu, protože kvůli pohledu očí toho Evropana, oni říkají, Evropan se dívá jako dravec na kořist. Jo? Zatímco oni v životě by je nenapadlo dívat, protože ona je v tom kontrola. Já chci vědět, co si ten člověk myslí. Já chci vědět, jak on to má. Zatímco oni říkají, my se díváme za ty oči, do té bytosti, tam, kde je ta bytost, tam, kde ona sídlí. Nepotřebujeme vědět, co on si jako myslí nebo co jako dělá, ale za těma očima sídlí duše. Oni říkají, že pohled do těch očí se považuje v podstatě za neomalenost. Ale tam vzadu, tam ta bytost, jako to je to, co se, jako, přesně jak říkáte, to, co člověk vnímá a kam tu pozornost má mít nasměrovanou. Tak ty indiáni jsou zvyklí komunikovat se zvířaty a tam to přece automaticky funguje. Pohled do očí je výzva k boji, že? Přesně. Jako, protože se zabývám mimo jiné vlastně komunikací s koňma i vlastně odchytávám pejsky, tak to vlastně kdykoliv tam jdu, tak kolem mě je spousta lidí a říkají, neběžte, nechoďte k tomu, co říká, sežere. Říkám, já si s ním popovídám a budeme v pohodě, jo.
Ale první, co je, si dřepnu a točím se zády, aby on věděl, že ho nechci napadnout. Prostě nikdy jsem mu nedívala do očí. Jo? Baterinky na to koukají vždycky. Tak teďka už. To je poslední hodinka. Ne, v pohodě. A jako zajímavý je, že vlastně oni si neuvědomujou, že to zvíře je vyděšené. Ano, proto útočí, že? Proto útočí. Samozřejmě. Jako říkám, musíme změnit stres, to je stresová agrese. A ty lidi, já říkám, neznám žádného koně, který by sežral člověka. Ale znám spoustu lidí, kteří žerou koně, tak kdo by se měl bát? Jo, tak, jo, to je trošku absurdní, jo, prostě vždycky má kopita. A co říkáte na toho koně, jak chodí po těch hospicích? Setkala jste se s tím, mě někdo poslal, je to na YouTube, nějaký kůň, Richo, nebo já, jak se jmenuje, je mu snad 15 let nějaký hnědák. A on prostě chodí dvakrát za měsíc do nějakého hospice a tam ty umírající, on je nějakým způsobem doprovází. To je věc. Mě k tomu napadly ty autistické děti, totiž oni nemají rádi, že ten oční kontakt. Jasně, jasně. Jestli se můžu zeptat, jak pak máte tu metodu třeba při konstelaci, kdy vlastně tím pohledem do očí se vytahují nějaké ty hlubší emoce. Ale vy se nedíváte právě do těch očí, ale za ty oči. Jo. Jo, jako tam je to něco jiného. Tam právě... Já nevím, jestli je to oční kontakt, ale rozhodně spíš v této metodě je to způsob, kterým se na sebe napojují ty duše. A dokonce se říká, že pokud mezi těma lidma karmicky něco je, tak se to většinou ukáže. Ale ne jako v tom, jak říkám, je dvojí způsob. Že není pohled do očí jako pohled tak, do očí. Tak, jo, to, proto říkám, já jsem tohleto sem břil jako terapeut se s tím člověkem jako denodenně v kontaktu. Že? Pak jsou lidi, kteří vyhledávají oční kontakt kvůli nejistotě. Jo, když se vlastně chytají vás, jakoby vlastně, co, vy si o tom myslíte, jestli náhodou, jako, taky s tím souhlasíte, a když třeba ne, ježišmarja, to je strašný terapeut, nesouhlasí, co budu dělat, jo, jako, to, těch modifikací, které tam je mraky, jo, opravdu mraky. Ale člověk se nakonec naučí, aspoň třeba já jsem k tomu dospěl, právě jako nechávat tomu člověku prostor a být ale s ním, jo, a to je podle mě i to, co vy říkáte, jo, jako v tom kontaktu není ta kontrola, ale je tam ten prostor. Jo. A proto totiž vlastně i někdy můžete vidět, že je to, typologové na to upozorňovali, ten určitý, ten evropský, arijský, si myslím, že spíš arijský než slovanský, jo. Arijci jsou k tomu mnohem blíž, je opravdu jako ten zbíhavý, kořistný pohled. Zatímco intuitivové většinou koukají jakoby někam, nevíte kam. Jo, jako oni nekoukají, nezaostřujou, mají jakoby spíš souběžný. Jo, ten, není to konvergentní, ale jde to někam na to nekonečno, zaostřeno na nekonečno. A to otvírá to intuici a to si myslím, že je přesně tenhle ten případ. Jo, ten, ty lidi, i kdyby se snažili tady o to, tak to moc dlouho nevydrží. Jo, a naopak se pak otevřou ty úrovně, které jsou samozřejmě výrazně zajímavější. Můžu se zeptat, můžeme vnímat třeba smysl života, někdy jste zmínila, jako vzpomeň si na to, proč jsi se narodil. Někdy v tom smyslu, jako třeba jenom nahoře si chtěl, teď se narodím, protože chci hrát na piano a bavit lidi, tak jestli můžeme třeba ten smysl života o tomhle. Já bych řekl takhle, proč ne? Tak pokud se mě na to ptáte, myslím, že to vážně, tak proč ne? Já jsem se spíš snažil mluvit o tom jako nejzazším, jo, nejzazším smyslu, ale pokud by toto mohlo a mělo být tím smyslem, vůbec jako nevidím, proč by to tak nemělo být. Jo. Mě říkala jedna paní, která jezdí na motorce, říkala, že poprvé, když se projela na motorce, tak věděla, že to je smysl jejího života prostě. Jo. A já jí říkám, a proč? A ona řekla, protože musím být absolutně přítomná. Půl vteřin nepřítomnosti a půl roku ležím prostě v nemocnici. Jo? A takže pro ní třeba je to takhle, musí to být na té hraně. Na té hraně vlastně. Taky bych to chápal, vůbec bych s tím neměl žádný problém. Proč ne? Že?
ať si každý hledá smysl, kde chce. Ale spíš jsem se chtěl vrátit, pokud mluvíte tady o tom, k tomu, že jsem přesvědčený o tom, že to je rozhodnutí. Já se rozhoduju a proto já jsem tvůrcem tohoto smyslu. On není daný zvenčí. Jo. Když budu chodit a ptát se, co je jako smysl mýho života, no. Tak se můžu dozvědět hodně, ale v podstatě vůbec nic. Protože pokud já se pro něco nerozhodnu, tak stejně nebude, tak to nebude. Nebude to existovat. V tom bych řekl, že hodně podceňujeme svoji kreativitu. Takovou tu hlubokou. A možná, že když člověk dost dlouho nalézá smysl tady v tom, tak je na určitý cestě a ta ho může dovést třeba ještě dál. Jo, a to může jít zase ještě dál. Já myslím, že je dobrý jako ten smysl ani moc nehledat, ale podívat se na to z té druhé strany a prostě přijít na to, co ten smysl nemá. To se jako člověku hrozně uleví. To je pravda. Je fakt, že to je vlastně daleko jednodušší. Zjistíte, že ten smysl jako nemá vůbec skoro nic. No, a potom si se dost těžko pracuje. No, asi smysl má dobrý vlastně. Nevím, proč těžko, jo. Já si říkám, jestli toto není právě jedna z těch cest, kterýma dospějeme k tomu, co říkají ty indiáni. Že ten smysl spočívá tady v tom. A samozřejmě, že když půjdete ještě dál v těchto těch metafyzických úvahách, tak skutečně můžete dospět až k tomu, že ten stvořitelský princip vlastně taky tvoří ten svět, podobně jako člověk tvoří svou existenci, třeba v tom těle, jo, v této dimenzi, tak podobně ta stvořitelská síla tvoří ten svět, protože taky to musí mít sakra nějaký smysl. Jo, jestli to je jen tak jako pro radost, proč ne? Ale pak je ta radost teda ten smysl, že jo? Pak to je to, co mě na tom baví. Jako. Zahraju si hru. Nemůžu kopnout do míče, když jsem v těle. Jo, ale nemůžu si užít pohyb planet, když o tom budu jenom přemýšlet. Rozumíte? Když vlastně jdete v těchto těch úvahách ještě dál a dál, tak skutečně můžete připustit, že ty nejhlubší metafyzické úvahy, které lidstvo se těchto úvah dopouští tisíce let a možná statisíce let, tak nakonec dospívají k tomu, že ta stvořitelská síla tou existencí dělá to samé, co ten člověk tím svým životem. Vlastně zraje, roste. Jo? Paradoxně řečeno, zdokonaluje dokonalost. A rozhodně, jakoby to, co znamenalo stvořitelská síla před 100 000 let, rozhodně není to, co znamená dnes. Protože jestliže je něco živý, tak to opravdu živý je a tím to pořád někam spěje. A nakonec zase se vracíme k těm indiánům, že to je ten pohyb. Ten pohyb. A Heraklejtos. A kladu si tu otázku furt dokola, proč my si pamatujeme jenom dvakrát nevstoupíš do stejné řeky. A to Heraklejtos neřekl. Řekl, vstoupíš a nevstoupíš dvakrát do stejné řeky. Jenže to už je vyšší liga. A tam někde by to takhle mohlo být. Vyloučím všechny nesmysly a zůstane smysl, že jo? A ten bude tak jednoduchý, až tomu člověk nechce ani věřit. Co vám to říkám. Prostě jste tady, jste v těle, co chcete ještě víc? Vy jste chtěla něco k tomu? No, mně to jako připadá, že ten hledání toho smyslu je odveta vesmíru za nadužívání inteligence. Jo, na tom něco je? Jo, intelektu. Jo. To je, ale já myslím, že to je zasloužený trest. Ale jestli je to trest, jo, je to spíš takový mantinel. No, odveta, no. Protože pravda je ta, co tady říkal vlastně pán, že jo, čím víc ten smysl žijete, tím méně ho budete hledat. A dokonce i nebudete chápat, proč vůbec lidi ho teda jako hledají, že jo. Jediný, co vás napadne, jak říkali ty indiáni, že jo, jak pohřbívali toho misionáře a ten jeden indián říkal, víte, jak on furt říkal, ta modlitba, že se jako máme furt modlit, jako.
Ty indiáni říkají, to je pravda. O tom mluvil skoro furt. A ten indián říká, proč to asi říkal? Takový ten jako nejhloubavější indián řekne, myslím, že jste měl nějaký problém. Někdo najde nějaký problém vždycky, jo? Vždycky. No. Uvěřitelné. Ale zase je fakt, že já bych to bral čistě na svým, jako na svojí zkušenosti, tak bych musel říct, že mě smysl strašně zajímal, dokud jsem ho nezačal realizovat. A od téhle chvíle mě spíš zajímá to, jak to realizovat. Ten smysl jako takový, ten už já si neproblematizuju. No. Ale jako to, ten způsob té realizace, no. To se mi zdá být jako to velmi... Uskutečňování. Ano. To nejvyšší, co tam let mě. No. To je krása. A ty no. Dimenze, který to všechny má. No, to je krása. No. Ne? No, určitě jsem ho nenašel. Já už ho nehledám. Rozhodně bych nemohl říct, že jsem ho našel. Přestal jsem ho hledat. Ale dobrý. Tak domníváte se, že má smysl přijít ještě příště? Určitě. Určitě ano a určitě ne. Stoupíš. Vždycky to platí obojí zároveň. Myslím tě, je to i u podstatných mé, jako vstoupíš, nestoupíš, tak jestli je smysl, nesmysl zároveň. Proč ne? To je to nejhezčí právě. Vstoupíš, nestoupíš. No. Tak právě se dá, protože se přitahuješ, jo? Je tam celek. Hlavně já bych totiž, já bych si myslel, že ten problém těch podstatných jmén je v tom, že on to někde říká i Jung, ale to se asi týká celého jazyka, že ten pojem vystihuje vždycky jenom část. On nemůže pojmout celek. Vždycky vystihuje jenom část. A ten celek touží být doplněný. A z toho vzniká spor. A proto jako, já bych spíš řekl, pokud někoho uspokojí, že to je smysl stejnou měrou jako nesmysl. Pak hosana. A jestli o tom začne přemýšlet v tuhle chvíli, tak to znamená, že ještě jako má na čem pracovat. Ještě ten paradox není pro něj to vysvobození. Naopak. A je to ta past, do který se chytá. Protože to chce mít jako, tak počkej, tak je to tak, anebo je to tak? Jak to teda je? No ono je to tak i tak. No a to slovo se obsáhne všechny. Ne, říkám, to se týká prostě pojmů jako takovej. To se týká veškerých pojmů. A není smysl v tom hledání smyslu? Smysl hledání smyslu. Proč ne? Říkejte nějaký téma, nebo tady sejít, že jo? Vlastně. Či to vemte, jako tady prostě... X pošetilců se schází a ty prostě ty... Vždycky si dával mi problémy, jo? Dobrá. Byli byli šťastní, nicmé. To se mi stala krásná věc, že jsem šel kompostel, jo, 2 měsíce. Minulý rok, no předminulý. A šel jsem, každý den nádhera. A byl jsem unavený, prostě jenom jsem spál, jedl a tak jo. A chodil. Mezi tím jsem dokonce postil a zase jsem nepostil. A došel jsem k moři. A hele, jsem koukal a moře, jo, prostě konec, nemůžu jít, jako. Už to nejde. Napsal jsem do Facebooku. Svýho. Asi jsem šťastný, že jsem došel k moři. A samozřejmě zase všetečná otázka mé neteře, nebo sestřenice. Asi? Jo? Pojď pánu.
Chvíličku jsem nad tím dumal a potom. Přesně to je ten problém, který se vytváří neustále. No a zároveň je to krásný tanec Šivy a Šakty. No přesně. Prostě, kdyby ta otázka nebyla, kdyby ji nepoložila žena, no, pak by se muž musel tak prostě pokořit, že položí tu otázku jeho anima. Jo, asi jo. Buďte rád, že vám ji položila. Jo, je to tanec, je to tanec, je to krásný tanec. Co ještě těm čtvrasům, jedno z dobrých jménů, tak to bych uzněla, teda máme krásný věci, moje teda teďka došla do první třídy. Já jsem celý život z té první třídy měla takový trauma, z věty máma mele maso. A já bych byla tak šťastná, kdyby se to naučila. A ona se za rokem naučila číst teda, ještě před tou první třídou. A nosí si do třídy Harryho Pottera, protože paní učitelka to povolila, že nemusí číst slabý kář. A já nevím, co stalo. Takže to tam není. Moje dcera už to tam není. Nedávno jsem to zjišťovala. A co tam teďka má? Ne, něco podobného, ale to už tam nebylo. Možná tam mají. Byli tam mít sám máma mele mísu. Máma mele moc. To mi... Mě to připomnělo ten vtip, já nevím, jestli ho znáte, tady právě i v souvislosti s tou Šakty. Jak, a on je takový hodně lapidární a nevím, jestli ženy všechny úplně jako potěší, ale je to takový mužský monolog. Jo. Muž říká, koupil jsem své ženě kožich. 3 měsíce na mě nepromluvila. Tak zněla dohoda. Asi. Tak jo, přátelé, já cítím, že se pomaličku navršuje ten smysl. Smysl i nesmysl tohoto večera. A já bych vám hrozně přál všem, jo, to vám ještě musím říct, jak jsem si hrozně přál. Za mnou přišla paní po kolínský přednášce, byl jsem v Kolíně, mluvil jsem tam o Egyptě. A přišla za mnou taková dáma, taky taková Šakty, a řekla, já sleduju ty vaše přednášky. Vy používáte ten jazyk hodně vědomě. Neříkejte hrozně a strašně. A já jsem jí řekl, to určitě nedělejte. A ona řekla, tohle právě děláte vy? A já jsem říkal, hned s tím skončit. Hned toho zanechte. Říkal jsem si, že to nebyla špatná odpověď. Odcházela s takovýma otazníkama. Hroznejma. Tak jsem chtěl právě popřát všem, aby teda nemuseli ten smysl hledat. A pokud už chtějí ten smysl nějak realizovat, tak nechť ho realizuju v souladu se svým srdcem. A možná, že zjistí, že skutečně to není až tak složitý, jak to na první pohled vypadá. A třeba se můžeme hodně poučit od toho mýho dnešního klienta. Když zjistíme, když nám říká autoopravář, pane, to auto už byste měl hodit do šrotu, tak zkusit se zeptat, jestli by nemohlo jezdit ještě o chvilku díl. I když třeba není tak hezký, ani tak pohodlný, ale prostě už bylo jednou vyrobený a může ještě klidně být resuscituováno. Třeba v tom, nevím, jestli v tom najdeme smysl, ale třeba časem to i tady rozebereme a zase se vrátí ty bizoni
5-10 tisíc let a může to tady být. Někdo s tím začít musí. Tak jo, tak přeju všem, ať se daří hledat i nehledat, smysl i nesmysl. Mějte se krásně.